Poi! Pohledá kombinace mezi Kušnírem a Považancem. No a další příležitost pro Duklu, tentokrát už je Nestor Albiach úspěšný, tak 50%. Štětina, Čajič, Nestor, Tetour, krásně poslal na steč Čajiče. Čajčův centr a dobré zakončení, které končí v síti, Dukla vede 1-0. Co dobré, tohle zakončení bylo skvostné. Skoro bez palce a ten viděl, že napravo je úplně volný Kušnír, který teď je nabírá s balonem rychlost. Ještě Miloševič může odcentrovat z pravé strany, ostrý balon a vzdálenější tyč a je to gol. Nestor Albiach přidává čtvrtou. 76. minuta, Nestor Albiach a proti němu Radim Otmar. Nestor suše dává gól a Dukla 15 minut před koncem utkání vede nad Hradcem. Nestora. Španělského hráče na zeleném pažitu Nestor. 2-0, 61. minuta. Milan Heča nestačil na... ...hodně hluboko, aby pomohl hostující obraně. Berger má dostatek místa před sebou, Nestor se už vrátil na hrot. Nestor a je to 2-0. Teď nedorozumění na straně domácích, jenže tam Berger se bál vystřelil, nakonec je z toho branka. Dukla srovnává velmi brzy, ve 27. minutě je to 1-1. Rozjet domácí branku, připravuje také třetí střídání. Po zemi to zkoušeli hráči Dukly, ještě další pokus a je z toho gól, který dává Albiach. Nestora prosazuje se po druhém utkání.